Salad the Smasher, Siberian Beast. Ahoj lidi, tady je Marty z kanálu Poslušný Marty. Bude se asi jmenovat... tady bych chtěl diskutovat o tom, proč jsem se k natáčení dostal teď a tak dál. A ještě budu mluvit o takových těch, nějakých těch dotazech a tak dál. Jinak vedle sebe tady mám Petra. Z kanálu Studio Minecraft.cz. A taky tu mám hosta, vychlazenou 11. Tady okno. A jdeme na to. Jak nacházíme se ve hře Dishonored? Moci Dishonored všichni znáte, a kdo ne, tak to mi přijde úplně divný, ale... Tady ta hra je hrozně známá, já nevím, jestli by se to fakt mohlo stát, že byste ji fakt neznali, ale bylo by to divný, kdybyste ji neznali, ale teď se vrhneme hned na hlavní misi. Protože by to jako... Jak Peťa hraje Fallout New Vegas? Hraje Peťa? Akorát... Jinak možná Fallout, ale Fallout 3 natočím, Peťa mám Fallout New Vegas, Peťa má taky Fallout 3. A napište mi do komentářů, jestli existuje nějaký přídavek, nebo nějaký cheat, nebo něco takového na kop ve Falloutu, protože Peťa něco říkala, já tomu nevěřím moc. Jestli byste nemohli prostě napsat odkaz, kde by si to dalo stáhnout, nebo tak. Jakýkoliv Fallout, kromě jedničky. A dvojky. Jiný Fallout už není, nevá. Na Fallout hraju, jo? Jsi říkal Fallout zase. Jinak hraju asi první misi podle všeho. Takže asi si dáme normálně... Ne, to nechci. Asi si dáme normálně teleportaci času. Máme tady. Kde je ten parchant? Jak tohle nebudu to. Jinak... Ale máme nějaký kostěný amulety. Jinak tady ta hra je prostě super stealth hra, takhle vám to řeknu. No, nejde tam jenom o ten stealth, ale je to taková hra, která by se měla hrát na stealth, když tam ten stealth je. Je tam tady fakt pěkně udělaný ten stealth, to musím fakt doporučit tady tu hru. Tu nemůžu nic jiného než doporučit. Nic jiného tu vlastně nejde udělat. Sakra, se mě píchlo, něco mě tady píchlo. Že asi budu lidi zabíjet. Jinak vy jste viděli, že on zmizel, tak ano, zmizel. Kvůli tomu, že já mám takový skill point, že když někoho zabiju, jako podříznu, tak on prostě to. Jste viděli, že že se nerozprskla, protože já jsem vlastně jí Já jsem jí vlastně nepodříznul, jakože tajně. Tady vám můžu i ukázat, jestli si vzpomenu, na jaký klávesy to je. Ne, nepamatuju si to. Ječko. Jo, ječko. Já jsem si nepamatoval. Jinak tady mám nějaký bílé krysy, potkáváš o něco častěji, to nepotřebuju. Tady mám nasazený 3 amulety, co můžu. Tohle teda moc nechci. No tak můžeme si to nasadit. Tady máme ty schopnosti.
Já teď nevím, kolik mám run. Jak tady máme nějaký žravý hejno. A já mám vlastně už 0 run. A já bych chtěl buď do toho ovládnutí, nebo bych chtěl, jo, tohle vidíte. Nepřátelé, který o tobě nevědí, v okamžiku své smrti promění se v prach. Vidíte, tady je to na 3. úroveň. A pak je tady zakřivení času, ale já bych chtěl to žhravé hejno, protože to vypustíte jakože krysy a oni všechno sežerou. Všechno, co je možný. Nějaká tureta, to jsem ještě nepotkal. A to hraju chvilku tu hru. Nevím. Jsem snad došel jenom přes první misi. No, sakra. Prčice. Tady. Ještě. Tak takhle, tak super. Teď by se to nějak dalo vypnout, ano. Tak tohle je velrybý olej. S tím se dá házet a on vybuchne. Vidíte, že oni se tam jdou kouknout, protože prostě něco viděli, takový ty prostě NPCčka, co něco vidějí, tak hned někam se jdou podívat. Jak tohle, co teď mám v ruce, to je speciální schopnost. To máte hned od začátku, to se jmenuje mžik. A vlastně vy takhle se někam můžete teleportovat a nikoho prostě kuchnout. Tak já říkám kuchnout, ono se teda říká určitě něco jiného. Ty NPCčka jsou hodně tupý, to jako nečekejte něco super extra. Jak tady ho můžete okrát předtím, než ho zabijete. To je taky dost pěkný. Že takhle, když máte nějakou, prostě, když ho vidíte, zase, když on jde vepředu a vy jdete za ním, tak jo, tohle jsem jinak, čekat, tohle jsem já, například to nejsem já, to je Daut, to je hlavní nepřítel tady Korvy, my hrajeme za Korvu, jo, my jsme tohle, tady je naše macka, my teď takhle hrajeme a tohle, my jsme zabili tady toho v Dandvelský streeti jsme prostě zabili toho, já teď nevím, jak se jmenoval. Já se asi daruju sám, protože za to dostanu 5000, tak se asi daruju sám. Jo, jinak tohle mám, s tímhle se healuju a jinak nahoře vidíte životy a manu. Mana se potřebovává, když děláte kouzla a tak dále, prostě ty super schopnosti, když děláte, tak se mana potřebovává. Ale to asi v hodně hrách. Nějakých těch stealth, kde máte nějaký super schopnosti a tak dále. A tady máte hrozně moc možností, jak tu věc udělat nebo tak. Máte tady hrozně moc toho prostě. A co tady? Aha, on tady je zrovna... Tady to je zrovna hajzlík. To je zrovna první... To je jeden z těch daudových těch. To je jeden z těch, jak byl ten Daud, ten hlavní nepřítel, tak ten prostě je hlavní nepřítel a tohle byl tohle je jeho poskok prostě. Ale vidíme kostěný omulet. Hned na něj dojdu. Sakra. Tam jsem spadnul. Jo, tady. Aha. Tak tady je. Jdeme nahoru. Tady si srandu, kámo. A děláte si srandu, tady je vás víc. Nedělejte si fakt srandu, že ne? Oni se i teleportují? Jo. Ale nemají tu super schopnost nikoho odpálit pistolí, hajzlové. Je mrtvej. Takže tady si můžu odvést nějaký hajzly, tady je naházím na hromadu hajzly. Aha, mají munici, jasný. Mám plno munice a já se tady ještě kouknu, tady to by mělo vidět i před stěny, jestli to mám vytvořený, ano, mám to vytvořený. Tamhle nějaký parchant, tamhle jsou nějaký věci, tady je to tělo,
Kde je tam ten parchant? Já ten je tamhle. Do toho bychom mohli vystřelit chybku, abyste nějak tak viděli, jak to vypadá. Počkat. A podle toho, jestli zabíjíte, tak se bude měnit příběh. Když zabijíte, tak když zabijíte prostě tady ty nepřátelé, příběh bude takovej, že prostě nakonec toho Dauda zabijete. A když prostě já už jsem takový, no. Když budete jenom omračovat a někam je schovávat, tak toho Dauda právě že nezabijete. Já teda ho chci zabít, proto zabijím i ty lidi. Právě proto. Tady vidíme zrovna nějaký rozhovor. Tak já tam hodím granát. Doufám, že... Ne, neprohodí. Super. Ahoj kluci, jak se máte? Víte, takhle funguje granát. Vole, já jsem přetělek. Co to bylo, molotov? Já si prdel? Právě. K tomuhle se nebudu vyjadřovat. Dobrý den, pane, objednám si trojitý kuře. Takže počkej, tak. Dobrý den, pane, co si dáte? Já si dám trojitý kuře. Jo, dobře, tak já už proto letím. Neschopnej, ty vole. Pane, co jsi tu zapomněl? Din. Jak? Ok, tohle můžu nést? Ty vole, nestělo. Pane, ještě něco druhého jste si tu zapomněl. A taky klobouček, ale ten už vám nebudu nést. Si naserte právě. Tady je nějaký ten, jak tak vidím. Nějaká věc tam byla. Jo, já jdu pro tu runu, ta byla, tady když vylezu. A tamhle byla podle všeho, já aspoň myslím. Já budu mít jinak ten radši, ten zrad, kdyby to nějaký parchant byl. Já si doplním. Mám ještě lahvičky s manou. Já právě že nevím, já teď mám nějak to. Tady můžete jinak normálně číst. Potřebuju tohle. Kostěný amulet, který byl nějaký blízko, jo, tamhle, tak on je na tamhle tom balkónku. Takže já potřebuju mžik. Vidíte, že se tam normálně od teleportu prostě spadně. Tady vidíte, že je nějaká zkratovačka, jinak zkratovačka to slouží k tomu, abyste to třeba dali do nějakého, třeba do takové brány. A ta brána, ona prostě, když tam dáte hackovačku, tak ona je proti těm, co jí postaví. Prostě je s náma, když vy tam, tady máme nový ten, mana se ti obnovuje o něco rychleji, to si rozhodně dám. Já nemůžu. Já dám pryč Albína. Dám si tam tohle. Tohle se hodí. Tohle se hodně hodí. Tady máme zkratovačku. Vám ji za chvilku ukážu, jestli se tam dostaneme. Chtěl jsem ještě povídat o sobě. Začal jsem natáčet díky mému kamarádovi Péťovi, který tady sedí, jak už jsem říkal. Já jsem říkal, že když takový hovor, jako on může natáčet, proč ne, já jsem začal natáčet. Přesně, jsou to svině. Sorry, jste hejtr. Žádný sorry, hajzlové. Koukejte na moje videa. Vlastně vy to kouknete a hejtnete, hajzlové, jedni. Když tohle zablokujou kvůli vulgaritě. Peťo, nedělej tady reklamy na kanály. Tady něco je. Ty vole, to byla lampa. Jo.
Ty král, ti bude mě hajzle. Ty krávo, já jsem se lek. Hop na něj, hop na něj. Píchy. Tady ty jsou jenom nějaký prostě blbý. Vidíte? Oni jsou jakože zombíci, takhle bych to řekl. Oni to jsou zombíci. A ty zombíci vlastně, jak bych to prostě pověděl, oni vždycky na vás prskají a tím vás můžou v pohodě zabít. Tak tady je nějaký kápoš, to mě nějak nezajímá, určitě ho stejně umátím. A vole, by on neumátil mě, ty vole. Chtěl jsem použít ten lektvarek, kurva. Hajzle, ten hnusnej. Vole. Kurva, už volíme rakety. Oni po mně hodili šutr. Ach, to se ale nesluší. To jste hnusný kluci. Oni hodili po Pavle krysu? Jo, po mně hodil krysu a po něm granát. Vyměnil jste se tak. To mám to samý. Jo, tak tohle když tak dělají krysy. Takhle normálně ohlodají člověka. Jo, oni jim normálně, i když jim hodíte tělo, tak oni si ho normálně vezmou, až sežerou to. A to jsou takový všežravci. Jo, téčkem se pije ten elixír, já jsem myslel, že už nemám žádnou manu. Já nevím, já tady jsem poprvé. Chodník s uměním, jo. Vole. Práce, oj. Všemi z toho blbě. Jeden. Protože já jsem zpomalil čas. No, to nejde určitě v prdeli, protože já jsem ho zabil potají. Ten ani nevěděl, ty vole. Ty vole, já jsem vlastně neviděl trailer Dishonored. Viděl jsi ho? Právě já si teď ty vole říkám, že jsem ho neviděl. Já jsem To jenom viděla. No, a zase je to super, že můžeš všechny hned zabít. Tečko. Dáte Alexi. Aha, Runa, ty vole. By jsem málem nenašel, kdyby. Ona je v tom sejvu, že jo. Tam někde musíš najít. Vždycky třeba na obrazech nebo tak někde prostě. Tak to ani za hovno nenajdeš. Počkej, nebo to na tomto? Když jdeme sem, že... Je na 6-7. Kde? Tam na té ladě. Ne, na té ladě se podívej. Na 6-7, no. Je to co myslím. Je na 6-7. Takže to bylo. Tak zde... Nebo to tady na obraze, ale jde. Tak jak jsi sledoval, tak... No, Tak to bylo tak se na to podívej. Jo, ten to čmajnul. To vždycky bývá někde u něj v tom. Napravo tam bylo. Málo. Podle? Tam by to tak. Hej, přece by to tady napsal, tady je něco dalšího. Ty vole, kde by to mohlo být? Počkej, můžu se tam nahoru. Prosím. Ne, ale běž nahoru. Počkej, dáme ještě něco.
Má to samý, akorát, že jsem to obešel. Aha. A já když tam nahoru tady, kde sebe. Sorry, že teď moc nemluvím, ale já se soustředím na tu nulu. Ne, jak tam bylo ty obrazy. Ne, káva, prostě koukni na ty obrazy. Já se jenom tady koukám ještě. Počkej, tady možná? Ne, žádný. Nic. Nic. Sorry. Nic není. Ale oni to šperhákovali, když jsem to viděl. To je svině, ty vole, jak ona si to umí schovat. Nebude to přímo. Prosím, je to. Vole. Přejdeme dál. Čikačenky jdou těsně za sebou. Jedna prdí z rána, těsně za tebou. Právě, protože já jsem tichý muž. A jenom ten poslední, protože vole, co to má, vidíš to? Jdu na tu masku. To je právě plynová maska. Pro. To schytáš. Hajzle. Hajzle. Krávo. Erko. Nová hra hajzle. Kurva. Má to být. Achievement klam. Jsi za velkýho skokana. Kurva vole, s tebou si fakt jo, dobrý, už jsem mrtvý, no. Ty vole, já jim tam hodím granát, hajzlu, jedním. No, stejně jsou po smrti, ale neba. Ty vole, ona... Potřebuju krysy. A tamhle vám můžu ukázat toho broučka. Toho, jak jsem vám říkal, že nějak to... Jo, toho zkratovačku. Toho broučka. Tak tady, buď to můžete vyřadit z energie. Počkat. Já zpomalím čas. Tak, ještě na 7 to otevřu. Dám tam toho broučka a rychle vypadnu. A čas zase zapnu. Jsem nechtěl čas. Jo, dobrý čas. No, teď to někdo pojďte vyzkoušet dobrovolně. Bo já jsem tam nedal toho brouka. Počkej. Viděli jste tu krysu? To bylo fakt odporný. O tom ani nevěděl, ty vole. Mě by zajímalo, jestli to fakt funguje, já tam... Nemůžu si takhle plít manu. Tam něco spadlo. Kurva. Tam nic nejde ani hodit, tak si říkáte, že by se ho normálně mohl zabít, jakože je moc mainstream. Tak já se teda kouknu, tady je jeden. No pojď sem. Počkej, já to hodím tamhle, tu lahev. Kurva. Ne, já tu nejsem. O, tamhle na něco spadlo. Úplně nenápadně. Ten pěkně teda šel, vole, do rohu. Ten se vám šel vychcat, viděl jsi to? Ne, asi.
comment. Já ti to najdu víc. Pojďte sem, tady je moje prdelka, pojďte sem. Pojď sem, potkeme. Jo, vidíte to fakt si. Pojď sem, potkeme. Pojď sem. Pojď sem, potkeme. Mě nestřelí, že? Pojď sem, potkeme. Pojďte sem. Ty vole, on tam jde. Ty vole, už další. Pojďte sem. Ona je tady jenom zapínání. Hihi. A na mě to nefunguje. Jo, na mě ne, já jsem tam dal zkratovačku. Debile, na tebe to nefunguje, na tebe to funguje, viď? Pojďte za mnou. Pojďte za mnou. Oni se bojí ty zkratovačky, stopro. No, docela jo. Kurva. Já vypínám to. Jo, tady. Kurva. Zapni. To tam. Vidíš, je to vypnutý, můžeš sam jít. Je to vypnutý. Kurva. Dáš si prdel? Já si vezmu. No, počkej, já ho zkratuju. Bylo to přestalo fungovat, došla jim šťáva. Ne, právě ona došla šťáva normálně, to takhle dochází šťáva. Ty vole, on už je mrtvej tam ten druhý, když jsem ho jenom jednou švihnul. A tohle si vezmu Kdo to byl? Šťáva. Já si tady jenom něco pukým. Au. Jaký tu máš? Vole, zkus si být pod mackou celý den, vole, taky to není moc příjemný. Tak, hezky spinkejte, děťátka. Opravdu jsem tady... Jo, to můžete vlastně takovou dostat, že jo? Ne, já jsem je uspal tý šipkou. Jak jste to napůl, že by se mohl... Ty vole. No a když je třeba zabít a můžeš si tam třeba vybrat nějaký. Kde jsou ty vole? By zajímalo, kde je, teď mě to docela bolelo. Teď to udělali boli. Teď to udělalo. Charovnitř. Ne, já jsem je neměl totiž, energii. Energii těžky jsem neměl. Chyběly. A? Kdo to je, ty vole, kde je ten hajzl? Ty vole, ona je tady celá věž. No comment. Tak no comment. Tuk. Jo, až teď. Kdyby si ji taky nevšiml, vole. Ne, já tý vezmu šťávu. Ne, já ji přeměním na svojí, nebo ne? Jo. Aha, já mám 9 zkratovaček, tak, to. Teď už jenom někoho přilákat. Jo. Nejhorší jsou asi abyste něco našli, jak jsou asi nejdražší. Na to, abyste něco našli, jak je nejdražší, asi ty. Kurva. Call of Duty Gunslinger zrovna hraje. Jo, tohle nemusíte vidět. No, tak jo, můžete. A když tak Peťa. Tak já jich složil sám. Do Golden Cup.
Jinak vidíte, že já mám tu Payday 2, jinak. Hraj po svém možnosti. Ty máš vlastně na Steamu, že jo? Peťa jde asi hrát Call of Duty Gunslinger, já ho mám, ale já nemám originál. Jestli by vás to zajímalo, bych jsem natočil Call of Duty Gunslinger, tak jenom vám upozorňuji, že nemám ten. Že vůbec nemám kurva originál. No ale já jsem koupila, že byl na úplně To je výhodné, Horste. Mně se tady líbí, že ty lidi prostě jdou i chcát. Právě, že třeba i ve filmech prostě nekonají svoji potřebu. Koukejte. Já už myslím, že už to hraju trošinku dlouho, ne? Myslíš, Peťo? Jo, přesně tak. Mohli bychom. Šipky, jdeme šipky, dobrý. Máme tady nějaká děva. Fuj. Jo. Promiňte, že používám takovouhle brutalitu, já jsem jí prohnal šipku. To byla Brigmorovičis. To pro. Brigmorovičis. Ne, počkat, ona se vypořila kvůli tomu, že nevěděla, že má umřít. Aha. Ale jestli jsi viděl, tak... Pane bože, až cítí, hejzla. Tak sorry, že jsem takhle krutý, já jsem to tak nemyslel, lidi. Promiňte. Jo. Promiňte, já se fakt omlouvám, to bylo neslušný. Já jsem byl zlej. Promiňte. Přesně. A promiňte, že jsem tady tomu usek hlavu. Tak já myslím, že už bych to mohl... Hej, Peťo, koukej. Hele, vem si svýho bratříčka. Co? To jde taky? A nevím, co keď... Víčo. Jsi nevěděl? Celou dobu jsem měl neoblíbený. Ale já nevím, proč tady bavím o úplně jiný hře, ale nemám. Nějak vidím rům, ty vole. Bude nějaký truhle, hej, super. Zdarma? Tak asi to už ukončíme. Tady savenu hru. Takže podle mě se vám to líbilo. Takový delší úvod. A tak asi ahoj.